Čau, děvčata. Tak, pozor, jo, nakrémovanou už mám, takže deskrémuje ten těžký make-up, jo. Jo, ještě tam byl požadavek na řasy. No, teda jako. Na řasy víte, že já musím být jako mentálně připravená. Pracovně, teda jako ve smyslu, jako abych měla všechny ty věci, musím si vzpomenout, kam jsem je uklidila, že jo. No děvčata, jako nevidím to nějak nadějně. Tadyhle jsou nějaký. Jo, jasně, já jsem to minule chtěla zkusit, že, a vycrckla jsem na toto lepidlo. No helejte, co bych jako pro vás zase jako neudělala. Tak chtěla obočí, to zase řasy. Jste hrozný potvory. No, takže, tohle je to lepidlo, jak mě minule právě vycrcklo, což, a už zase vycrcklo, protože já jsem asi spíš debil, než že by ono vycrcklo. Ale dobrý, tak hele jo. Tak tohle úplně není dobrý, ale jo, dobrý, zachránila jsem to. Tady máme taky, no, zase vycrcklo, ale dobrý, jako vycrckává ve smyslu, nemáme ho po celý koupelně. No a teď já potřebuji prostě ten držák na ty řasy. No, tohle je naprd, jako když já na něco takhle položím a oni se na to přilepí. Tak můžete mě to jako nějak vysvětlit? Jak já je mám jako položit? No, oni se mrchy překlopí. Tak já je budu muset jako něčím ještě zase zatížit. No a mezi tím se mi přilepily na prst. Kanty, pamatujete, ty jsem jako namazala, položila jsem je a byly jako v pohodě, ale tyhle ty jsou prostě asi jako takový, jak bych to hezky řekla, no jako hezky. Víte co, oni jsou jako jemný a tím pádem, tak dobrý, zatížila jsem jí. A to jsou takový jako, to nejsou takový ty větráky, z kterých jsem byla zprvu vyděšená, pak jsem si na ně zvykla. Zásadní je teda asi, aby tam bylo dost toho lepidla. A asi, aby uschnulo. No a teďko tadyhle ty musím je někde položit. Ještě abych si nešáhla na to lepidlo, což jsem si samozřejmě zase šáhla. A tady úplně v tom kraji se mě sundalo. Ale nebojte, holky, jako když by o něco šlo, tak já vám to vychytám, znáte mě, udělám systém. Dobrý, no, tak jako lepidlo tady. To. No, prostě, ty řasy se musí něčím zatížit, tak já tady mám tyhle malý seforečky. Takže si tu řasu tady položím na zrcadlo a dám na ní tu seforečku, ale kurňa drát. A musí jako tím lepidlem stát, což je, teď se mi to povedlo. No a necháme je teda schnout, jo. Teďko jsem včera zrovna viděla nějakou reklamu za, na něco. Jo, a nebudu si teďko dávat make-up, protože vlastně, že jo, dneska máme zadání takový, který vůbec jako nevím, jak udělám. Ale dobře. Jako nevím, jestli najdu takovou zelenou, nebo prostě nějakou hezkou zelenou. Samozřejmě, ano, my tady máme tuhletu zběsilou paletku, jo, ale to mě vůbec jako nepřipadá jako tam ta zelená. Spíš asi budeme muset čerpat tady z těhle. Tady jsou nějaký zelňačky. A co tahle? No a tady jsou taky nějaký zelňačky. No, tak si to tady připravíme. Nebudu si teda dělat jako make-up. Dám si nějakou bázi pod ty stíny. Jo, včera jste je měli v příběhu. Někdo, už zase nevím to jméno, Elie, nebo jak to tam bylo, tak na ně poslal návrh. Jo. Dobré ránko, píše Hela. Hela to píše vždycky. Dobré ránko, Helo. Na věky věku. Amen. Tak, co jsem chtěla říct dneska? Co jsme si řekli včera? Včera jsme si dělali ten styling a někdo jste mě psal, že už je to jako moc, ten to triko k tomu svetru. Ano, kdybyste poslouchali to video, tak já vám to tam vysvětluji, že už je to moc. Že to
by bylo dobrý k tomu saku, protože to saku je tady hladký a tady je volán, takže je to v pořádku. Tady je volán a tady jsou ještě chlupy, to už je moc. Ale taky jsem vám vysvětlila, že vzhledem k tomu, že jsem vám to vysvětlila a že jdu do své kanceláře, kteráž to je ukotvená v době ledové, ty já holky přemýšlím, z čeho udělám to tmavý okolo, jo? Protože já jsem to zkoumala a mně nepřišlo, že by to bylo úplně tmavě hnědý. U toho make-upu mi spíš přišlo, že to bylo jako, jako kdyby temně vínový, ale možná to uděláme teda tím share foodem. Jo, protože ten si myslím, že by to mohl jako bejt. Ale mně jsem si všimla, že tam je nějaký vnitřek voka takový úplně dobila. Což teda jako nemám vůbec ponětí, čím tady jako spácháme. No a jo, ještě paní jako, že obočí, ježmarja, děvčata, se neblázněte, jako, už jako, jo, abych tady nestrávila 3 hodiny. A vy jako samozřejmě povíně taky. Jdu tam zase něco. Nic. Nikdo mi nic neříká, dobrý. Jo. A pak chci ukázat styling a první nějaký body, co se týká jako kalhot do zvonu. Nemyslím úplně jako, no i myslím široký kalhoty a speciálně ještě tyhle, ty jsou ty džíny do zvonu, jak mi vybral Jošík. Takže to bude následovat. Teďko se musím soustředit jako někde, já mám něco bílého. Tam je to takový jako bílo. Vidíte, já nemám žádný jako make-up, nebo respektive já ho někde jako mám, ale kde by byl úplně bílej. On teda úplně bílej je, vždycky mě připadá úplně příšerný, jo. Ale tak mám tady tenhle ten moment, se to jmenuje, tak já ho využiju. Tam to bylo nějak, jako jsem měla pocit, ale on v tom koutku jako nevypadá moc bíle. No on je vanilkový, no přesně tak vypadá. Ale já na to děvčata vrazím, nebojte nic. Ty nevypadáš, ty jsi měla být bílej štětec a ty vypadáš nějaký ublencený do růžova, člověče, chlapče, teda děvče, teda štětče. Teď jsem se tady vyndala, že tady mám tyhle ty jako bílý, stříbrný. Jo, tak teďko jsem studuju ten carnivore diet a ještě něco jsem studovala a to jsem vám chtěla se o to podělit. A co to sakra bylo? Ještě jsem si říkala, protože já vám tady... Vy chodíte do práce a já za vás studuju a vylepšuju vám... No, ale jako snažím se, že jo, vám předat takový to, ty zcela zásadní informace, který prostě, tady hledám takový šikovný jako štěteček, který jsem vždycky měla a překvapivě ho teda už asi nemám. Ten by se mi hodil právě na tady ty tmavý body v těch, tak to asi budu muset udělat těmhle prduchem. Je zajímavý, ty jo. A tady je, tady. Já jsem si myslela, že jsem se ho zbavila. Píše mi někdo něco? Neskusíte pod stíny dát korektor, ať to drží. Jste asi přišla pozdě, ne? Jsem si tam dala bázi pod stíny. MAC, profesionální báze pod stíny. Ještě zase korektor? Tak já si tam dám tu bázi ještě jednou. Petruno, nechoďte mi pozdě do vysílání. A nebo ještě ten raz bychom tam mohli dát. Tak. No a teďko, tohle je teda docela vošajslich. Což vůbec nevím, co znamená. Jako vůbec, holky, jo. Já jsem si říkala, že udělám nějaký vtipný video na takovýhle slova, jako to je vošajslich. Ví vůbec někdo, co to znamená? Nebo včera jsem psala někomu. To je úchvatný. Jo, Kosina má totiž na webu. Kosina dělá tu batiku, holky. Měli jsme ji tady na tom rozhovoru, kdo byste tam. A teďko nevím, holky, podívejte se tam někdo na ten příběh, jestli to dokážete. Jestli to tmavý je až takhle nahoru, anebo jenom takhle ze stran. To si nepamatuju. Já vím, že to je ze stran a uprostřed je ta zelená, ale teď si nepamatuju, jestli... A vím, že i ta zelená je i jako ve spodu, pod vokem. Že i pod vokem je to jako ze stran tmavý. Což teďko teda se snažím tady jako vypatlat nějak na své. A uprostřed je ten proužeček zelený, jo, tak schválně. Ale teď si nejsem jako jistá, no tak prostě musím improvizovat. Jestli až, a teďko jak už to vidím, jak už se to každý to oko utváří úplně jinak, jako jo. Je prostě v prdeličce.
Jo, a tak uchvatný, jo, Kosina tam psala, že tohle uchvatný triko, a je fakt uchvatný, já jsem přemýšlela dokonce, jestli se ho nekoupím, jo, ale já jsem takový skrblík, že jako 480 Kč za triko prostě nedám. Já jsem lakomá. Ne, lakomá ne, ne, lakomá nejsem. Ale nejsem, já jsem skrblík prostě. Je krásný, ale prostě zase, to je prostě opravdu pro milovníky toho druhu, no. To zase ne. No, takže teď jsem se tady napatlala, jakýsi, mně to nejde se na to podívat, furt se mi načítá živko. No, to asi právě nejde, no. Já tady byla a viděla, ale oni to malovací holky dávají i korektor. No jo, tak oni si taky toho na sebe dají, oni furt chtějí zhubnout. Namalujou se, pak se jdou zvážit, zjistí, že přibrali 2 kila, jsou z toho vyjevený, nežerou, kdyby si sundali make-up, tak zjistí, že mají 2 kila hned méně, že jo? Zase jsem vtipná! Já mám pocit, že nahoře ne, že to bylo takový nějaký jako dohněda, no tak já to tam malinko takhle jako propojím, touhletou tmavou. Ono jako, že jo, vidíte to. Hlavně mě by zajímalo, jestli to má taky každý takhle strašně rychle hotový, jo. Že vidíte, já šup šup a už je to hotový, jako. A oni to vždycky, já koukám na ně, oni to vždycky malujou prostě týden. No a teďko si tam dám Petruško tohle, jo. To tam chci právě dát takhle na ten střed. Abych na to dala tu zelenou. A aby ta zelená prostě jako opravdu byla vidět, jo. Vidíte, že si tam dávám takhle toto. Pro Ivu Dobrna tady je. Rovnou stále něco čárnu pod obočí, takovýho světlejšího. Ještě zkusím trošku tady v tom koutku, protože tam mám, jsem měla právě pocit, že to je takový jako světlý. No a teďko, děvčata, abych jako plus minus odhadla. No a teďko jakou tam dáme zelenou? Ta holka totiž má takový světlejší oči, nebo kdo to je? Já mám tmavou, tmavě zelený ty oči a ona měla nějaký světle zelený ty oči. A tadyhle z těch zelených se mi tam jako úplně až tak jako žádná nelíbí. Já nějakou takovou zářivku, jako jasnou zářivu chtěla dát. A na, přes ní když tak nějakou třeba s těma tabletkama. No a to mám jenom tyhle. Já bych to viděla tady na tuhle. Čím já ji tam jako dám, aby, že to já zase budu mít ten štětec zelený půl roku, že jo. Co, holky, já bych to viděla na tuhle, ale, anebo tuhle, tam jde spíš k očím, tady tu, co, tak dáme tuhle, teď jako to, tmavou můžeme dát vždycky. No, tak. A takhle pod oko, to je moc takový, tam to je taková jako trošičku, bych řekla trblětkava. Vůbec to jako není si podobný, pane, to příšerně. Co si budem povídat, děvčata? Asi zůstanu radši u té psychologie, u těch hadrů, než u tohohle. Tohle se mně nelíbí. A teď je úplně nádherně vidět, jak ta černá, když na jednom voku jenom o milimetru uděláte někde jinde, tak už to je úplně jako jiný oko, jo. Jak se vám jedno jako přibližuje a druhé oddaluje, no a tak teďko tady mám holky, já nevím, já tam asi budu muset dát tady tu dotyrky svá, že jako opravdu bych tam trošku těch třpitek jako chtěla, jo, tam na tom trošku jsou, jo, hele, tady se mi to povedlo, teď nevím, co to bylo, tohle. Tam na tom jako jsou trochu, No, a teď jsem tím zase zapatlala úplně tu černou. Jako, no to nevadí, tu černou přetáhnu. Ale, ještě bych tam možná dala tuhle takovou tyrkysovou na to. Jako s mýma očima to teda vůbec na co dočinění. Bude se to líbit určitě Kosině. Představte si, že Kosina na začátku jde do práce. Se minule říká, že ona se vždycky třeba kolem oběda probudí s nějakýma dotazama, který jsme tady už probrali. A já vždycky říkám, že má ženská, co já s tebou budu dělat? Jsi zase probudila. A ona chodí do práce, chudák malý. Nebo chudák malý, jako chození do práce je dobrý. Když tam chodit nemusíte, tak je to úplně nejlepší.
To mě vždycky jako nejvíc bavilo na tom, že tam, když tam jako chodit nemusím, tak tam chodím. No, takže takhle, děvčata. Proto vám furt říkám, musíte být samostatný, bohatý. A takhle, když mám přivřený oko, tak to vypadá hezky. Ale nebojte, já myslím, že až s fasádou. Jo, takhle, když ho přivřu a nevidíte ten můj ksicht, tak to vypadá dobře, ne? Nahoře je to takový neucelený. Tam ještě malinko jako ucelíme, nebojte. A dáme tam právě takovou nějakou hnědo-oranžovou zase. Ta tam tak jako prosvítá, totiž, jestli jste si všimli. Možná zrovna tady je takováhle jedna, tak já ji zrovna použiju tímhle stejným štětcem. No, tak to jako upatláme. Celý to zešmudláme dohromady. Jo, a jinak, děvčata, jo. Jak jsem říkala o té masové dietě, jo, o té karnivor. Tak, studuju to. Pavla zase studuje jinýho doktora, který prostě říká, pokud chceme žít dlouho, tak aby jsme žrali prostě jenom zeleninu. Dobře, pokud žerete jenom zeleninu, nejste nafouklí, neprdíte, nejste já nevím co, tak dobrý. Ale pokud jo, tak to nefunguje, že jo? Tak tam je něco špatně. A hlavně si říkám, že jo, mám pak ještě takový to stravování podle typů. Jakože někdo je jako lovec, ty máš rád maso, pak jsou takový ty sběrači, to jsou takový ty jako spíš takový utáplejší a to. A ty mají zase jíst nějaký zrno nebo co. Já jsem lovec, já jsem alfa, to snad i každému jasný, ne? Jestli to někomu není jasný, tak já mu to klidně jako vysvětlím. Wow! Já jsem prostě alfa, děvčata, takže já jsem lovec a já prostě jsem asi opravdu masitec. Jo, já bych sice, kdybych byla jako v přírodě, jo, tak já bych asi teda, asi bych cípla hlady, protože představuji, že bych měla zabít nějaký zvíře pro to, abych ho snědla. To si nemůžu představit, asi by to musel někdo za mě dělat. Takže jako ve volné přírodě, já co by alfa, bych zdechla po třech dnech, jako. Po třech dnech ne, protože samozřejmě, že nějaká také to za nějaký ten půst. 100% bych umřela zdravá, protože bych se tak dlouho postila, že moje tělo by mělo autofágii na 1000 stupňů a já bych zemřela úplně jako krásně zdravoučka, jo. Ale asi bych umřela teda hladíčkem. A teď jsem zase použila zdrobnělinu a takže moje nálepka infantility se jenom prohloubila. A Hradec, klid, jo. Fakt si z toho nic nedělám, já jsem nad tím přemýšlela, říkám, chudá, jak ona teď bude mít trauma, že mi to napsala. Vůbec, já to prostě používám, jako, aby jsme se mohli zasmát. A proč se nezasmát na můj účet? Že? Jo, takže o čem jsem to mluvila? Jo, teda o těchhle žravcích a pažravcích a tak. A samozřejmě, jako co vám vyhovuje, tak jako dobrý. Ale včera jsem našla úplně úžasnou výhodu toho, jako kdybych byla ten masožravec, což je v podstatě fakt jenom jako maso a vejce. Jsem si uvědomila, že abych nemusela vlastně vycházet z domu, protože vejce mám od sousedky. A děvčata, maso si nakoupím do zásoby, dám ho samozřejmě do mrazáku, protože tím ono i přemrzne, kdyby třeba náhodou v něm něco nežádoucího jako bylo, nebo nějaké takové věci. Tak ono to jako přemrzne. A ono se taky dobře krájí na takový ty tenoučký plátečky, který vám tady prostě z nějakého důvodu nikdo nenakrájí v České republice. Jo. Tedy, aby jsme žrali prostě centimetrový nějaký cihly. V Japonsku všude masíčko nakrájený prostě na tenoučky. To jenom takhle fakt jako hodíte, otočíte a pak to jenom prostě se vám rozplývá. Tady ty jo. Hodíte, otočíte a mám úplně zánět čelisti, tyjo. No, takže jako, když si to necháte zmrazit, koupila bych si elektrický ten řezák na chleba, tak bych si to jako naplátkovala. A to by bylo dobrý. Takže umíte si to jako představit, prostě žádný nakupování. Jednou za čas prostě narvat mrazák rybama až masem. Každý týden si vzít 60 vajec od sousedky, nebo si koupit 5 slepic. Já furt totiž chci ty slepice, Katajama samozřejmě nechce, jo. Katajama jako prudí, že ne, ne. A já mu říkám, hele, jako to už je jedno, máme dva koně, tak prostě, jestli máme nějaký slepice, to už jako je minimum, že jo. To s tím jsem začala, že jo. Máme jednu kočku, tak jestli máme jednu nebo dvě, jak to je jedno. Jestli máme
4 nebo 5, tak je to jak jedno. Jestli máme 5 nebo 7, tak je to jedno. No ne. To už je jako... Jestli máme 2 koně, nebo ještě budeme mít poníčka. Poníčka malinkatýho, syn, když chce k narození na poníčka. Už 2 roky a furt nemám poníčka. Já se šlám do prdele práce. Já jsem infantil Bob. Holky, tady jsem přidala trošku, nevím proč, tady jsem koukla na tenhle kafs, na takovouhle tuhletu, jako zlato něco. A tady jsem si ji takhle jako přikydla, jo. Tak, abyste to jako věděli. No, takže ta představa, umíte si to představit, jako, prostě vůbec nemusíte do civilizace. A jenom si uděláte masíčko, vajíčko, mňam, mňam, a už jste spokojený. No, není to nádhera, taková představa. No já myslím, že jo. No ale, dobře, jsem si říkala. Včera jsem teda celý den se spala jenom jako mašičkem a vajíčkem a večer jsem přišla z masáže a měli jsme hamburgera s rejží. A ta jako ta rejže tam mě jako vyhovuje. Já si myslím, že tam je jako v pořádku. Ta japonská, samozřejmě, japonská. Nemyslím žádnou nějakou takovou tu šílenou pitlíkovou a podobný blbosti. Kdo to píše? Je to velký flákance masa, mě taky vadily v dětských letech, budili přímo odpor, že? To je prostě jako... To nevíte ani, co jíte. A v té dietě jíte tedy jen maso a vejce. No já to ještě pro Ivu do dna nedělám. Smějí se jíst prostě jenom animální zvířecí produkty, na rozdíl od třeba veganů, který žerou prostě jenom neanimální, že jo, nezvířecí. Tak, děvčata, jo, ještě počkejte, já jsem si tu čárku neudělala pod to oko tu zelenou, protože tam v tom je, já jsem to viděla, nevím, to tam to byla, tohle, ne, to druhý určitě, vlastně. No, a jak jsem vám to říkala, že v té stodole, prostě ty, jako jasně, že půlka světa jenom zvířecí produkty a druhá půlka jenom nezvířecí. A jako překvapivě, jako fakt ty výsledky celkem mají, ale jako teďko vidím čím dál víc veganů, který po několika letech veganství třeba fakt jako přecházejí kvůli zdravotním průzným problémům. Ale to zase třeba nemusí s tím souviset. To je jedno, ale co jsem vám chtěla říct je prostě, tenhle ten úžasný objev, že jako ježiš, nemusela bych mezi lidi, to je jedna věc. Jako a prostě jenom ta jednoduchost v tom, že jako a co budeme jíst? Masíčko. Masíčko. A to je jedna věc. Tak to se mi líbí. A pak jsem vám chtěla říct, že, ale ještě jsem se dneska zamyslela vlastně, jak jsem se stravovala v Japonsku, kdy jsem byla jako fakt jako hodně hubená. A je teda fakt, že jako tam jsme byli ještě chudí, že jo, takže jsme neutráceli tolik za žrádlo a nechlastali jsme. Pozor, jako děvčata, už jsem asi 3 dny neměla ani kapku alkoholu. Jako. A ne, že tím nechci říct, že jsem jako alkoholik nebo něco, samozřejmě, kdybych byl alkoholik, tak se tady mlátím hlavou do zrcadla, jako občas dělám, že jo. Třeba když nám nějaký chytrý pan napíše nějaký chytrý komentář nebo tak. A opravdu musím říct, že to má nějaký vliv asi na spánek, protože to asi nebude náhoda, že najednou prostě fakt spím jak zabitá do rána a vůbec se jako nebudím. Zbudím se třeba jednou, ale já bych se jako nezbudila, jo. To je prostě jako, že jednou za nás třeba otáčíte a víte o sobě, ale já tím, že prostě se musím pojít na ty koníčky, že jo, jestli jsou v pořádku, no tak to je, než jako najdu mobil, než ho jako zapnu, a nebojte se, mám samozřejmě červený světlo. Nezapínám si modrý mobil v noci. To jsem jednou omylem zkusila, to by vás zabilo normálně. To je strašný. To si ne, jako s vámi si to zkuste, jestli to ještě furt nemáte. To červený světlo. No a no tak to se jako trošku probudím, ale pak hned zase usnu a zbudím se opravdu už třeba za 10 minut 5. A překvapivě hned nestanu a ještě tak jako doklimbnu jakoby a v 5:15 už stanu. Jo, a říkám si, no tak to je jediný vysvětlení, že prostě
že si prostě večer nesmím dát žádný alkohol. A to jako není, že bych... Jako já nevím, co vypila celou flašku nebo tak. Prostě si dáme třeba skleničku, někdy si dáme dvě skleničky. No a tak, no ale tak jsem ještě přemýšlela teda právě, jak jsem jako žila v Japonsku a je fakt, že tam jsem prostě fakt jako alkohol si nekupovali, že jo, protože to nebyla jako že žádná láce, takže jsme vlastně skoro nepili, nebo prostě občas jen tak něco. Vzbudila jsem se, vždycky jsem si udělala ten můj milovaný japonský toast prostě. A ten já si opravdu můžu dát každý den, já na něj mám vždycky chuť. Chutná mi. A je to vlastně, že jo, je to toast, opečený toastový chleba, na tom je česnek, na tom je rajče, sýr, to je jako roztavený, na tom je majonéza a na ní je sušený tuňák. Takže když se jako nad tím zamyslíte, tak tam je vlastně jako troška sacharidu, troška mléčního výrobku, troška rajče, ovoce, samozřejmě to ví každý, akorát, že nějakým nedopatřením se jako někdo ho někde o nějakým nedopatřením zařadil do jakože zeleniny a už se tam chudák už tam asi chudák zůstane na věky, přestože je jasný, že když je to jablko, tak je to jablko, roste to na stromku, takže to je jako plot takovejhle, no ale to je jedno. Takže rajče je teda jako řekněme zelenina, no dobře, a pak je tam majonéza, což je vlastně vejce s olejem, protože já používám japonskou majonézu, to není žádná sragora zase. A pak je tam sušený tuňák, takže to je vlastně jako ryba. Jo. Takže když to veme, tak to je prostě fakt jako úžasný mix všeho. No a tak to byla vždycky moje snídaně, tenhle toast a kafe s mlíkem. Ale pozor, jo, zase jako japonský mlíko. Když si koupíte v Japonsku mlíko, když si koupíte tady mlíko, tak to máte, protože jste si koupili dvě úplně odlišné, nesouvisející substance. Jo, takže japonský mlíko. Teď jsem jak oranžáda, podívejte se, jak jsem si tam kydla moc toho tmavýho. A to se mi nezdálo, že tam je to tak, ale já to zase nějak jako... A teď jsem si tam kydla, teda trošku víc toho světlýho. Tak mě nějak musíme osvětlit. No a to vlastně, a potom jsem měla jako večeři a ta většinou právě byla jako maso na cibuli ne, a teď s nějakou jako většinou zeleninu. Já jsem kupovala často, já mám ráda lilek, takže jako lilek a co ještě? No taková jako kdyby čína a rejže samozřejmě. A rejži jsem měla jako vlastně jako furt, každý den. A fakt jsem byla jako hubená. Hodně. To byste koukali jako, to byste si řekli, ty vole. A tak jsem si říkala teďko, že než třeba zkusím to carnivore, nebo jestli jako budu zkoušet. A mám nějaký chuť na nějaký takový experimentíček. Takže ještě bych zkusila třeba měsíc jíst pořád to stejný a teď jsem si v hlavě jako uspořádala, co teda jsou povolený potraviny. Dobře, tak tenhle ten můj japonský toast, kafe teda třeba s mlíkem nebo se smetanou, pak jsem si tam povolila avokádo, samozřejmě ryby, rejži, wakame a nori, to jsou jako že, seafood. Co jsem si to tam ještě dovolila? Že vlastně jako, že když budu mít to masíčko a teďko buď, žádná teda zelenina, jo. Přemýšlím, jestli si tam dovolím cibuli, jakože osmažit cibuli, ano, to dá to masíčko, nebo tu cibuli taky vyhodím. Protože mám pocit, že po cibuli se občas tak jako, nevím, jestli bych řekla úplně jako nafouknu. Asi ne. A ještě přemýšlím, jestli jako ano nebo ne zelenou cibulku, protože vlastně téměř ve všem takovém tom, jak vařím tyhle teďko, ty moje oblíbené recepty, tak tam ta zelená cibulka jako je. Holky, to je co, jestli poblábolím takhle pro sebe. A kde kupujete japonské mléko? Tak oranžová jste fest, blender by to možná trochu odsal. Jo, takhle blender. Já to za to, nebojte, Peťo, říká jsem takhle vždycky a podívejte, že to pak vždycky nějak ukormidluju. Nebojte. To, ale
Jako mám pocit, že jsem si tam toho fakt dala jako včera, jo. Neměla jsem pocit, že jsem to tak přepískla. No evidentně asi jo. Nebojte, Peťo, ono se to ztratí v tom, až to dodělám, tak se to nějak ztratí. A když se to nestratí, no tak prostě si budou asi lidi mít co řešit, že ježišmarja, viděl jsi ho, ona někde zase byla u moře. Na to mi řekni, kdy tam jako byla. Víc se vůbec neviděl nikam jet. Oranžová jste fest, Petruška. Peťo, Peťo. No včera jsem vás nepoznala, protože já jsem vás vlastně nikdy neviděla jako úsměv, kde by byly vidět zuby. Tam to bych vás už poznala. Jakože jo, že tak je to vás v podstatě neviděla nikdy pořádně, protože ty fotky vždycky rozmazaná, dobré ráno rozmazaný, a pak ruka a tak. Ruce ty už poznám. Ale jak jste se tam smála a bylo to ze strany, tak já říkám, je to ona? Nevím, no protože evidentně děvčata, když někoho jako vidíte i se zubama, tak potom to je jiný, než když ho nevidíte jako se zubama. No. Kde kupuji japonské mléko? No, v Japonsku. Tady nevím teda, jestli prodávají japonské mléko, to nevím, jestli by se jim dobře dovážel. Já jako se bavím, když jsme tam, nebo že, když jsme tam žili, jako žili ještě, tak to je myšlený. Tak děvčata, teďko by mělo teda přijít na řadu, jo, že jo, ještě. Já si říkám, jestli vůbec mám dělat čáru a takový věci, jo. Že to, že jo, už takhle make-up, no tak když už si dělám takovýhle večerní, že jo, tak co. No, tak co? Tak, kde já mám tady? Čekejte, že bych zkusila, nebudu riskovat, jdu si od mámy tenhle ten. Jo, mámo, jste tady? Je tady máma. Tady ale taky dokážete koupit chutné a kvalitní mléko. Jo. Cibule nadýma. No právě, mám pocit, že jako, jo, ale já si myslím, že záleží jako jak. Já si myslím, že když je jako, když se dá jako, že jo, na volej nebo na něco a dobře se udělá, takže ne. Protože když je v takovýchhle jídlech, tak jako nemám pocit, že by mě nadýmala. Spíš samozřejmě jako syrová, no, tak to je jasno asi, že jo. Okay. No ale děvčata, o co jde, jo, že zkusím, že bych zkusila prostě měsíc jíst jenom nějakých těchhle tot daných potravin. Tot nevím zase z kterýho jazyka jsem si zase jako vymyslela. Od daných potravin. A zapomněla jsem na studium ráno, šmarja. Kita? Umajní deva, kak je tete kajta? To se ještě omlouvám. Já Jošíko si objednal zase nějaký věci a nevím, proč tam asi na moje telefonní číslo. Mně přišlo, že já mám něco zaplatit 3 tácie. Říkám, já jsem si se objednala. No tak už je to tady. No, takže bych si tam dala prostě tyhle ty stejné potraviny a chtěla bych vidět, jak to tělo prostě bude reagovat na to, že vlastně bude mít jako pořád ten stejný režim a jenom daný okruh potravin a nebude se muset potýkat prostě s tím, že jednou bude trávit tohle, jednou bude trávit tohle, jednou bude trávit tomto a aby chudinka tak jako nevěděla, co dřív. No, takže vlastně jsem se to takhle jako prostě rejže, maso, ryby, jo, to je obočí ještě zase. Co ještě? Takže maso, ryby, vejce samozřejmě, rajčata teda, protože ten toast prostě to jako bez rajčat asi, tak dělám si jako obočí, jo, paní psala, ať si jako i s obočím, a já jsem říkala, ale já si jako dělám obočí, já si prostě nedělám takový to hodně udělaný, protože to je hrozně hezký třeba holky, když to vidíte na těch fotkách, jo. Ale já ty holky vidím v Praze, prostě oni si to fakt jako ráno namalují a jsou třeba někde v HM-ku prodávají nebo tak. Věřte mi, to je fakt příšerný. Je to fakt příšerný. Jo, protože obočí prostě, jak se říká, obočí nejsou dvojčata, obočí jsou ségry. Jo, to znamená, že nejsou úplně identicky stejný. A takový ty úplně, jak to mají namalovaný i často podle fakt jako šablon, tak říkám, na těch fotkách to vypadá hezky, jo, ale ve skutečnosti to tak vůbec nevypadá. Vypadá to prostě, že kolikrát na ní koukáte a říkáte si, Kriste pane, kam až to máš holka takhle vybarvený a namalovaný, jako. Jo. Z dálky říkám, jo, fajn, tak jako, že jo, tak dobře vy mě vidíte z dálky, ale já se vidím zblízka.
Jo, takže já to zase řeším, že tím, jak jste zvyklí, já udělám čáru pod a čáru nad, jo. Teď je vidět třeba, že tady to mám asi o půl metru širší než to vedle, ale jako dobrý. Jsou to ségry, nebudu se s tím nějak úplně zabývat. Něco přiskočilo. Jo, takže jako vidíte, že nějak jsem si obočí jako upravila. Tady to je to právě to, tlustší ségra. Tady, ale taky dokážete chovat. Jo, máma je přítomna. Jo, a co jsem to mámu chtěla říct? Jo, jak jste přišla tady na ten make-upíček, co jste mě poslala? Kud někde je zase? Ježišmarja, když jsem si tady na něj udělala tu složku. A není tady. Jo, tadyhle, já jsem ho s omylem dala do vašeho šuplíku. Mámo, už se mi tady rozcapujete, už máte svůj šuplík, už máte svůj stojánek. Jednou to dám do šuplíku, jednou do stojánku, pak to nenajdu. Jak jste na tenhle make-up přišla? Už vím, kolik stojí. Ha. Jak pak jste na něj přišla, mámo, já vás totiž podezírám, že jste mi nevěrná u jiný youtuberky. No tak samozřejmě, že jste jako, ale to je samozřejmě zase vtipné, protože včera na mě vyskočila ta Šarka, nebo jak se jmenuje, a ta mě přijde fajná, ta je taková, jako taky mi přijde opravdová taková, a ukazovala tam nějaký své oblíbený produkty a je, asi první byl tenhle make-up. A řekla, že stojí 90 korun, tak to jsem se malem jako zhroutila. Jednak teda, že jste za mě utratila celých 90 korun plus ještě všechno to ostatní, takže to byl nákup tak za 5 kilo. Tak jestli jste se jako nezbláznila do mě investovat tolik peněz. A za druhý, já jsem si říkala, kdo mě poslal dárek, půjde do soukromé VIP skupiny a tam budu prozrazovat ty moje tajný různý triky. Ha. No a za druhý, jsem si říkala, no to je určitě, to má určitě hodný. Ha. A ona to, si to chválila, že to je právě super třeba do auta nebo tak. No ale holky, jo, já mám pocit, že teda jako dobrý, oči mám jako zelený, ale že vlastně to tmavý v těch rozích, že se mi jako trošičku jako někde ztratilo, tak já to tam zkusím ještě jako lehce dodat, ale zkusím to tam dát tady touhle barvou. Jo, že o to tam vlastně šlo, že tam byl ten kontrast tý tmavý a tý zelený. A malinko se mně zdá, že jako kontrast zmizel, ale jo, takhle, když to tam dodám, tak se zase objevil a je to docela pěkný teda. Děkuju, drahá, za tip. No, tadyhle jsem dodala trošku jako tý tmavý, děvčata, do koutku. Tady jsem přidala ještě jako taky trošičku. A ten kontrast jako vyskočil. Tak, Helenka s něčím souhlasí, tak na to se vždycky těším, když se mnou někdo souhlasí, ale počkejte. Ale vždyť jsem vám o tom všem psala na IG do zpráv. Ježíš, tak to jsem to asi mě, nějak mě to... Jako co, že jste mě nevěrná? Ne, mámo, to neberte vážně, to jenom já jsem to tam viděla a říkám, je to má určitě odtuď. No, to je všechno. A možná jste mi to psala, no a víte, kolik já mám těch zpráv denně, že si pak, jako třeba pak už něco zase nepamatuju, tak to se omlouvá. Ne, to jako není myšlený nějak, to je zase jenom prostě, aby jsme se pobavili, no, že máma je mi nevěrná, no. Ne, když je to máma, tak je to dobrý. Máma to přežije. Tak, počkejte. Petruška píše, já si myslím, že si i ženy dělají někdy až zbytečně velké obočí. Není to jemné doplnění. Souhlasím, některá děvčata s tím velkým obočím vypadají marfušky, zvlášť když si to pěkně vyčerní jemná blondýna. Pravda, zůstalo to bez odpovědi, což mě malinko znepokojilo. Nicméně Šárku neznám. Aha, no tak to jsem to možná nečetla, mámu. Protože když třeba přijde těch zpráv hodně a mezi tím píše někdo jiný a já furt musím ještě překlikávat mezi primární a obecní, tak to je dost možný, že mi to jako uteče a reaguju třeba až na nějakou poslední. No ona se asi, já nevím, asi se jmenuje Šárka, ale píše se to jako žralok. Tak já nevím. No tak tady ta řasa se zase přilepila. Takže děvčata, jo, mám řasy umělý. A teď to zase zkusím prostě na první dobrou, jo. Jenom to tam takhle jako přiložím a jdu.
Co mě jako nejde, je ten ohyb. No a jsou tam, hele. Ohravánek, ne? Když něco dělám, tak to dělám jako profík. Tak, teď tam frknu tuhle. Jediný, co prostě je takový, jako takový to vohnutý do toho obloučku na tom voku, to mě jako... Aha, tady tam vypadá, když jako nemá lepidlo, nebo co? To se nepřilepilo. No to je vtipný, ne, že jednou vždycky přilepím holky a paráda, ne. A tu s tou druhou bojuju a pak se zase jdu a urvu je v obě. No, tady to nelepí, to je překvapko teda. Aha, jestli ono to nemá, to lepidílko. Ne, normálně to má, tak co děláš ty, opice jedna. Je, viděli jste tu opici, no hele, fakt tenhle nelepí, jako, ukažte, zkusíme si to na ruce. A nebo už je to moc zaschlý? To ne, když to vedle není, tak proč by tohle bylo. Budu muset přitlat. No hele, vůbec, nechytá se vůbec na to oko. Tady to jste viděli, jo, na první dobrou. A tady ta nic, jako. A nemyslím si, že by to bylo jako úplně uschlý. Myslím si, že je problém asi v čem? No ve mně problém není, to je jasné, že to snad nemusíme vůbec říkat. Holky, normálně nevím. Jo, dobrý, jsou tam. No ale jako, jsou nějaký divný, mně připadá. Jestli ono jako nebude lepší, když já budu lepit jako... No. No, jsou tam děvčata moje, no. Co byste jako chtěli? Vypadá to dobře, co? Jsou takový jako tenoučký, jemňoučký. Nejsou to ty vrtule, jako jsem měla. Ale... Myslím, že dobrý. A tvářičky si nechám jenom takhle jako tady tou máminou pěknou barvičkou. No, řasy dobrý. Čekejte, já teď už musím ještě vymyslet. Vychytat, vypracovat líp. Ten způsob toho přilepování. Teď jsem vychytala to, že se prostě namatlaj a nechaj se opravdu celý to vysílání jako sušit. To je prostě jako chemoprem. Ten taky, že jo. Já jsem dřív, děvčata to nevíte, já jsem dřív vyráběla postele. Nějaký období v mém životě jsem vyráběla postele. Hele, ale tady ta prostě fakt nedrží, už se odlípla. Tak to je v prdele. Jak jsem na ní šáhla, tak kurňa drát, neměla jsem na ní šáhla. Prdele. Že se mi bohu jist odlípla. Já jsem... Řekla bych spíš, že možná jako víc uschlo to lepidlo. Uvidíme. Nesmí se na to šáhat prostě. Jakmile to tam dáte, tak už na to nesmíte šáhat, protože to je... No, tak já jsem dělala ty postele, tak tam jsem dělala s chemoprenem, že to se, takový ty, pamatujete, oni ještě existují, ty, prostě doma je manželská postel s tou otvírací tou, no, tak já jsem to v nějakým, nevím, co pracovala, já nevím, proč jsem tam pracovala, asi mě to bavilo, nebo jsem to chtěla vyzkoušet, nebo já nevím, jsem si možná chtěla doma udělat postel, sama, tak jsem se nechala zaměstnat. No tak vlastně, jako jsem to čalounila a tak. No a tam taky, že jo, dáte ten chemopren. Musíte počkat, až v obě ty strany jako uschnou. Že oni začnou být jako lepivý. A tím oni se k sobě přicucnou. Když jsou jako mokrý, tak se nepřicucnou. No takže s těma řasama. To je ten stejný princip. Musí to být jako lepivý. Ale tady ta fakt se odlepuje teda. Když to jako lepivá není. Jako fix. Ale zase jako, že když by to uschnulo moc, no tak to je jasný, no. No tak holky, nevím, no, jedině mě napadá, hele, fakt se odlepuje, jo. A to je teda do mě docela sere, tak mě jako jediný napadá, že si dám lepidlo na oko. To teda nechápu. Tamhle ta se nám chytla krásně. Já mám totiž pocit, to lepidlo. Jsem to lepidlo nedala nějak jako na blbou strnu. No za chvíli to budu muset urvat, že jo? To je jasný, každý mu tady. To je vám tady ve vysílání, děvčata, všem jasný.
No hele, teď jsem tam přidala lepidlo, jo. Nechám to takhle odkrytý, ty to, vypadá to skvěle, tyto barvičky se k vám moc hodí, fakt, jo. No je to podobný, holky, jakovýmu tomu zelenýmu, jak jsme dělali kdysi, jak jsme ho vyhodnotili, nebo možná jenom já, jako asi nejlepší make-up vůbec. A ten vlastně byl stejný, ale měl víc to tyrkysový. A já, nevím, kdo mi to teď pochválil, ale jako, jo, je hezký, jak tady v těch koutcích, jak je to tmavý, že překvapivě tam potom opravdu vyskočí ten efekt. A dřív jsme tyhle make-upy dělávali jako párkrát, tyhle ty s tím tmavým podkladem. Holky, tak teďko mi tady visí takhle řasa, je na ní lepidlo. Čekáme, až zaschne a až zaschne. Tak uvidíme, co to udělá. Jinak, dneska jedu k mamince, dneska je středa, to už vždycky obšťastním svojí návštěvou. To musí být radosti. A... já si říká, že bych použila tuhle, ale... ne, já chci ten mámin, já chci tu máminu rtěnku. Teďko se mě na ní někdo ptal, já si myslím, že to je ona, ne, nevím, jo, v nějakým EFT videu nebo v tom chytrém videu. Se paní místo jako dotazu na psychologii a tak, tak se zeptala, jako co to mám na zartěnku, že je úžasná. A podle té barvy si myslím, že to je právě tato máma od vás, která je fakt prostě jako úplně... Já jsem úplně zapomněla na tu moji nejoblíbenější z Japonska, protože... protože tato je fakt úžasná tělova. A speciálně tady s tou tuškou 210. Minuta ticha za vypatlené rtěnky. Ty bláho, já jsem hvězda. Jsem měla nějaký video udělat. No jak vypadá to děvčata, že budu muset uvařit zase nějaký seno, jo? Takže se můžete zase připravit na stodolu. Jo, to je další věc, co jsem vám chtěla říct. Tak já jsem si říkala, to je hodina 20 minut vysílání ze stodoly, když vaním nejdřív něco tam zase řeším sebe a pak už vaním o všelijakých těch dietách a tak. Si říkám, to se nikdo ani nekoukne. Tak to má tolik komentářů, že to vypadá, že zrušíme koupelnu a budu natáčet jenom od koní. Protože všichni jako tam, já děkuju za 100 dolů a ty koní. A tam je relax a tam je pohoda. Říkám, fakt? Já tam špinavá, ulemcená od koní a paní, vy jste krásná, vy jste nejkrásnější, nejmilejší. A říkám, ty, tak nevím, jestli děvčata jako... jestli jsme tady jako všichni úplně v pořádku. Tak mě studala teda určitě nevadí. Hele, to přesně vím, co to znamená. Tak mě studala třeba teda určitě nevadí. To je zkouška nějakých slov na tak mě studala teda určitě nevadí. To bude nějaká zkouška nějakých slabičných slov. Holky, asi tahle si myslím, mámo, že asi prostě úplně nejlepší. To je ta shoulder pads. Od čehože to je? Jo, Rimmel, já jsem si to vždycky vyjevila. Doufám, že to existuje. Že to je fakt jako... shoulder pads teda je strašný název, jo. Jako ramení vycpávky. Nazvat rtěnku ramení vycpávky, to prostě opravdu dokáže asi jenom Rimmel nebo co. Tak ta je prostě s tou kombinací té 210. A je prostě fakt jako top. Možná bych mohla vybrat, že? Takový úplně... ahoj, Micko. Možná bych mohla vybrat takový fakt, co se mě úplně jako nejvíc zalíbilo. Že? A udělat z toho nějaký jako... no to je prostě úžasný. Mámo, sledujte tu pusu, jako jo. Tak teď jsem se rozesmála nahlas. Rtěnka ramení vycpávky. No to se tak jmenuje, tahle rtěnka se fakt jmenuje shoulder pads, jako jo. Jako dobře, že máme share food, jako sdílej jídlo a závodní sedadlo nebo co, ale jako ramení vycpávky. To už jsou prostě zoufalí, no. Asi.
Jako kdyby tam dali lip pads, nebo lip filler, nebo tak. Tak tahle rtěnka fakt dělá opravdu jako krásnou, nudnou barvu. Jo, k takovýmhle úplně výkřikům make-upovým je úplně špičková. A ještě samozřejmě, jako když se nám dá ten lesk. A teď já nevím, já mám furt jako tendenci používat tenhle. To je od Catrice a bohužel je to zase samolepka, takže tady to vypadá, že to je 110, ale jak se to jmenuje, to už jsem teda oťapkala, jo. Řekla bych, že to je on. Aha, asi ano. Začíná mi hlavu, napište, co jste to tam napsala za snůžku zvláštních slov, co to mělo jako být. Takže si uděláme moje znamenko krásy. Ano, malinko si ho. Tak. Je tam. Někdy ho tam jako neto a někdy se mi jako úplně tam hodí. Dneska jako se tam hodí. No a teďko já teda kurňa nevím, jak tam teď asi jako přilepím. Podle mě to je ještě brzo. To lepidlo. No možná už ne. Ty kurňa, mu to tam podle mě drží. Ani s tím novým lepidlem. Tyjo, tak jsem to budu se sundat. Pořád mě to zadámu i, ale jako takhle, já jsem to možná dala totiž blbě, ty řasy. Jsem je asi dala jako moc ven, proto to možná nedrží, ne že to nedrží, ale že já trubice jsem to dala, a to bude asi spíš ano. Já jsem to dala jako kousek, jako za. Manžel má štěstí, že má doma nějakou kočku. Hej, zase někdo snídá vtipnou kaši, děvčata. Aha, manžel má doma 7 živých chlupatých koček. No, jasně, holky, v tom je ten problém. A teďko nevím, když to odlepím, jestli se to bude dá vrátit. Asi ne, jo, tak já to tam prostě takhle nechám. Jako. A budu doufat, že si mě nikdo nebude prostě zblízka prohlížet. Já jsem ty řasy dala, jakože kdyby třeba, když vám ukážu, že měli začínat tady, a já jsem je jako dala odtud, takže tady se to nemá na čem přilepit. A tady mám zase nějaký pupínky, prdele. Tak tím to asi je, děvčata. Aha, takže jako bacha na to. A teď mám možnost. A nebo počkejte. Jo, to je ta řasa, jaký tam chybí kousek. To jsou oni určitě. Tak to je tím asi. Jo, tak já to ufiknu. Co? Já to ufiknu, co říkáte? No, houby to ufiknu, když mám nůžky úplně na hovno. Tak jsem zase udělala drámu. No, tak jako kdybych měla normální nůžky, tak jsem to ufikla a nevzniklo mi tam tady to, jako jo. Já co tady mám takovýhle blbý nůžky, když nestříhají, nebo to jsou nějaký blbý řasy, nebo co zase. Ježíš, ty umělý řasy fakt jako nejsou úplně inteligentní. No hele, už jsem to ufikla. A je to ono, holky, to byl totiž takový kousíček, kde jako je ta čárka takhle řasová. A teď ty řasy jsou tam jako pravidelně. A tam byl kousíček, tak 2-3 mm, kde ty řasy jako nebyly. A vypadá to, teď jsem to ustřihla, je to úplně v pohodě. Jako samozřejmě tady ty mám jako delší a tady ty mám jako kratší, co se týká jako dílky těch řas, ale jako když vám to neprozradím, tak mi neříkejte, že to poznáte. Nepoznáte nic. Řasy drží celý den. No, micko. Ježišmarja.
snad, jo. Normálně mi vydrží až do rána, že jo. Děvčata, jsme zkoušeli už i takové pokusy. Respektive, já jsem ji zkoušela. Právě teď jsem si tady začachtala. Volko, kolik je proboha hodin? 9 hodin, tak to je dobrý. To jedu k té mamince. Nechám Jošíkovi dneska udělat boxy, protože jedu k té mamince. Ahoho. Jo, jsem si chtěla učesat vlasy, ale se tady nebudu mít. Vaše oblíbené vlasy. Tak jo, tak hotovo. Sakum prdum, obočí, řasy, dobré ráno, to je krásné líčení, úplně Hollywood. Haleme se, kdo pak se nám zvyspinkal. Naše zlatnice. Jo, to jsme my biznismenky, spíme si, jak se nám zlíbí. Stáváme si, jak se nám zlíbí. Ufikneme si klidně řasy, když se nám to zlíbí. No, takhle je to dost, mi to přijde. Tady takhle. Bych to možná jako trošičku jako... A to dneska, děvčata, jdu do zásilkovny a mám asi 6 balíků, jo. To abych si vzala černý brejle. Nebo tam padnou ze mě. Ne, mě by zajímalo, jestli nějaký normální člověk si vůbec takovéhle věcí všimne, protože já mám pocit, že... Jako lidi jsou úplně jako tupí, že si toho ani nevšimnou. Jo, povedlo se. Vyzkoušíme barvu očí, sledujte. Nenavazuje. Není to moje barva očí. Musíme tam dát tmavší. Tak čau, děvčata. Za chvíli, jo, myslíte, že všimnu? Já myslím, že ne. Za chvíli teda půjdeme do šatny, já se vemu ty zvony a řekneme si nějaký základní věci ohledně těch kalhot do zvonu, abyste jako nedělali nějaký brutální chyby. Mám pocit, že tenhle týden mám mě zaměřený na chyby, že jo. Jak nenosit legíny, když už je toho moc, jako volán a chlupatina, to už je moc, to tam nebudeme cpát, ale teď mě napadlo. No, to nebude moc žádný jako stylink. Ale že k těm džínům by ten svetr šel. Tak zatím. Čau, hvězdy moje. No ty řasy mně přijde jako, že nejsou nějak úplně jako vidět. Oni fakt by byli viděli, kdyby jsme zatím udělali něco světloučkýho. Něco vymyslete. Čau.